Má sebou i nějaké ty nuštičky, doktor Virsku mu řekl, že co si má koupit, takže on má i nějaké ty nuštičky, co se... Krásné dobré ráno, já vás zdravím u dnešního videa. Už jsme teda tři, vy, kteří sledujete náš Instagram, tak jste viděli fotku a vlastně i Facebook, tam jsem to taky přidávala. A Paul přijel včera kolem 3 hodiny, takže jsem to tak dobře odhadla a šli jsme spolu vyzvednout Adámka ze školky, tak ten byl úplně nadšený, že přišel i tatínek. Já se jdu podívat na telefonní číslo do nemocnice, kde budu volat a chci se zeptat, jestli bychom nemohli přijít na vytáhnutí stehu, nebo... Ne úplně tak stehu, to jsou takovéhle sponky, co má Paul v sobě. Jo, jako když by byl sešitý se šívačkou. A dokonce si přivezl i svoje takové nuštičky, které jsou k tomu potřeba, co mu řekl doktor v Irsku, že si má koupit. I když já si myslím, že oni to tam budou mít. No, ale nejdůležitější je to se dozvědět, jestli tam vůbec můžeme přijít. Měla by to mít vytáhnuté v pátek, což je zítra. A vlastně 10 dní takhle po operaci. No, takže se jdu podívat na telefonní číslo. On je cizinec Ir a vlastně dělali mu operaci před 10 dny. Přijel tady za náma a oni mu řekli, že si musí pod... Ano. No, právě. No právě, že nevím vůbec, aby, protože oni říkali, že jakoby v pátek si má nechat vytáhnout tady ty svorky, nebo co to tam je, jo, že to není. Dobře, děkuji. A vlastně má sebou i nějaké ty nuštičky, doktor Virsku mu řekl, že co si má koupit, takže on má i nějaké ty nuštičky, co se... Obvodní, já mám tady svoji doktorku, jako, ale nevím, jestli by to... Tak pojďte muset přijít a jestli teda nemá pojištění tady, tak evropské, tak to asi budete muset... Ano, to určitě, jo, to určitě, jo, takže normálně máme přijít na chirurgickou ambulanci zítra. Dobře. Jo, super, děkujem, naschledanou. Tak super, takže víme, můžeme přijít na chirurgickou ambulanci. To je sranda, tam musí být nějaká sestřička, která nás sleduje, protože mi to zvedla. A já jsem říkala, že prostě manžel šel na operaci, že přijel z Jirska a tak, a ona Katka, že? Takže zdravím, tímto zdravím a děkuji mnohokrát za pomoc. Tak jsem ráda, že teda víme. Je fakt sranda, jako jo, to byste neřekli. No tak můžeme zítra přijít na chirurgickou ambulanci a samozřejmě bude si to Paul platit, tak to vám potom řeknu všecko, kolik to stálo. Já si myslím, že to bude levná záležitost, protože ono, já si pamatuju, když jsem bydlela v Irsku, tam se všecko taky stejně platilo a tam to lítá, že jo, začínáte většinou na 50 eurech. Takže moje představa vždycky byla taková, že ježišmarja, když něco, já nevím, třeba navštěva u gynekoložky, jo, a tak moje představa byla, že třeba mi řeknou, já nevím, 150 euro v přepočtu, že budu platit. A mě pak třeba paní doktorka řekla, tak zrcátko 50 korun, jo, a vyšetření, no necháme to tak, anebo prostě i to vyšetření něco. No, víte co, jako člověk žije úplně v jiných... finanční, že oni se v podstatě ještě omlouvali, že musím platit těch 50 korun za to zrcátko. A já jsem jenom vždycky čučila. Jinak v Irsku, co se týká tady té operace, já jsem se ptala Paula a vím, že někdo se mě i ptal, jestli kdyby šlo o obyčejného člověka, jako jsem já, když jsem žila v Irsku a tohle se mi stalo a musela jsem jít na operaci, jestli by to bylo hrazené, protože tam vlastně se vám odvádí, když pracujete, taky platíte si takhle to veřejné pojištění, které vám ale nic nehradí. Jo, tam si do určitých... euro, teď nevím přesně, kolik to je, jestli 1000 euro nebo 1500, to se mohlo změnit, fakt nevím, jo.
tak do té určité částky si to všechno hradíte sami. I přesto, že se vám normálně z výplaty odvádí tady to sociální, zdravotní. No, takže kdyby Paul byl normální jako člověk, nepracoval by jako voják, tak on říkal, že si myslí, že bys to musel platit, tady tu operaci. Tím, že je státní zaměstnanec, tak jemu to hradila všecko armáda, jo. Takže v tomhle jsme měli taky velké štěstí, protože kdyby se to stalo mně v Irsku, anebo kdyby on v Irsku pracoval na normální pozici a neměl by nějaké takovéto připojištění, které ale jsem taky slyšela v mnohých případech, vám nic neproplatilo, jo, že se setkali lidi s tím, že jim řekli, to není ale součástí tohoto pojištění a tak. No znáte to, myslím si, že i tady v Česku to určitě je, že se tak někdy stane. Tak by to musel platit tu operaci celou sám, jo. Takže buďme rádi za ty dary. Mám sestříhaný recept, zatím tak nahrubo záběry, ještě to není konečná fáze, ještě tam nemám ani hlas svůj nahraný, zdravím. A teď to musím ještě zesvětlit, ty záběry, protože ono i přesto, že jsem měla vlastně vyhnuté rolety, měla jsem rozsvícené světlo jak pod linkou, tak ještě i nad linkou, normální, tak ono stejně to vypadá tmavé, jo. Takže takhle já si to zesvětlím a to je záchrana tady v té postprodukci, že si můžete zesvětlit ty záběry a ono to vypadá hned úplně jinak. Chtěli bychom se jít podívat do hračkárny na nějaké to Lego, jo. Jako to je fakt jeho vášeň. Má autička, má monster trucky, když byl úplně malinký, kolem těch 2 let, tak měl, miloval monster trucky, to byly furt monster trucky. Ale jakmile v těch, kolik mu bylo, 4 roky? Mně se zdá, že už je 4 roky, když jsme mu poprvé koupili Lego a to bylo jenom na vyzkoušení, když jsme byli v IKEA, tak jeho první Lego, pokud se nepletu, tak bylo z IKEA, takové ty, jsou to 3 bílé takové krabičky plus ty Lego kostičky. A to jsme si mysleli, že a on je na to ještě malý, on jako ho to nebude bavit. Nemohli jsme se mýlit víc, jo, od těch vlastně, od té doby, jenom Lego. A já, i když se ho zeptám, Adi, tak co bys tak chtěl, tak on fakt řekne Lego. On neřekne, jeho nic jiného nezajímá. Je, jako fakt, to je milovník. To je takové to, když pro něco máte vášeň a fakt jste na to zaměření a jediné, co vás baví, nebo není to jediné, on samozřejmě, že si rád hraje i s ostatníma hračkama, když někde je, ale stejně, když někde jsme a je tam Lego, tak on stejně jde po tom Lego, jo. I kdyby tam byly autička a já nevím co, tak on stejně půjde za tím Legem. No, takže se chceme jet podívat na nějaké ty Lega, které on ještě nemá. Přátelé, jsme na cestě. Máme vlastně, Adámka budeme vyzvedávat, no, máme ještě 3 hodiny, takže taťka je tady, důkaz v pořádku a jede. Feeling great with me, of course, daddy. Because I'm the best care. Tak uvidíme, co najdeme. Jsme tady. Jsem v šoku, že ještě existuje tady ta hra, pamatujete to? Já jsem ji teda neměla, ale měla ji strejda a pořád ji hrál, takové to Tetris. Takže to jsem byla překvapená, že to ještě existuje. Adámek je teď velký fanoušek Minecraftu, i když ho nehraje, tak všecko Lego a tak jako musí být Minecraft. Tak jsme vzali 2 krabice a Paul si už taky vybral svoje Lego. Ještě jsem se dívala tady na to, ale to asi není třeba brát, ani nevím, co to je. Netuším. Jsem našla tady ty ztracené civilizace a to je fakt super. Adamkovi to brát nebudem, protože Paul mu z Irska přivezl něco na ten způsob. Ale normálně si jako poklady najdete, mumifikujete, vybarvíte si to a pak se dozvíte tajemství stavitelů pyramid a tak. Tohle je paráda. Tak my máme nakoupeno, Paul si koupil Lego loď a ještě něco v tašce. Ano. Thank you for your permission for boarding the pirate ship. I really appreciate it. Dala jsem mu povolení koupit si velkou Lego loď, tak mi děkuje.
go. Are you happy now? A někdo jste mi říkali, že Adámek se potatil, ale on se nepotatil, protože Paul nikdy nestavil Lego. Somebody said that Adam took after you, no. Building Lego. No, no, no. He didn't, you took after him. Yeah, yeah, because I never built Lego before. Yeah. And it was only when Adam started building it that he got me addicted to it. Yeah. The hidden side stuff especially. Takže Adámek jako navedl taťku. His fault. It's not my fault, I can't control it. No, nicméně, máme nakoupeno dárky, tak jsem ráda. A teďka jdeme... Eric, I think I deserve it, this is the yard right of Eric, huh? Because I'm sick and after an operation, it will like... Yeah. Will aid my recovery, you know? Yeah, it will help your recovery, you're right. So, takže teďka jdeme na kafe asi, na něco dobrého. My se ocitli tady v Delikaně a čekáme na kafe a ještě jsme si objednali dobroty, jak Paul si vzal chlebíček. Jsme si rozpůlili takhle bagel s vajíčkem. Paul tady má chlebíček. No a tady máme každý kapučíno, takže my jdeme na to. Paul šel zaplatit parkovné a pojedeme zrovna pro Adámka, akorát to tak vyjde, že ho budeme vyzvedávat ze školky. A teda musím říct, že se nespletli s tou předpovědí počasí. Prší, je hnusně, no, byla bych radši, kdyby se spletli. Ale tak já doufám, že Paul je tady dostatečně dlouho na to, že snad vysvitne slunce. Tady vedle je psíček. Podívejte na to, no tak toho neměli tady nechávat. Vidíte ho tam? Chuďátko. On sedí a dívá se. Taťka už jde. Was it success? What? A visit of this place. Yeah, was it? Incredible. So I had my phone. Yeah. You got a nice coffee, didn't you? I got nice coffee and nice little bagel. Half of the bagel. For some reason, I always feel like the tires of this type of floor will slip. Yeah, no. If it was wet, it would definitely slip again. It's weird. Busy enough, the car's fine a little bit better. This reminds me Marburg. Yeah. When we were coming out of that busy street. Okay. Must be number plate recognition. Yeah? Must be. But it did say put the ticket. I don't know, it doesn't matter. Tak my už jsme doma, ohřívám tady zbytek polévky z pečených rajčat, co jsem dělala včera, vařila a zbylo nám, takže to si dáme. Adámek a Paul už samozřejmě staví, takže dělali tam takový parádní výtah, vám to pak ukážu. Já bych to nepostavila a nikdy by mi dali, já nevím, 2 týdny. Je tam zbytek i toho hovězího, ale to je tam tak asi 1,5 porce. Tady si musím udělat pořádek, protože namluvila jsem recept, ale ještě není úplně jako doupravený, takže to budu dělat gumička, to budu dělat až potom. Já už budu chystat polívku. Tak tady je výtah, který Paul s Adámkem postavili. A tady se to točí a vlastně výtah jede nahoru. This is cool. Do you have any figure inside? You don't. No, no. We've got James Bond in it. Dejte tam James Bonda, divi. Does that film when he went up the elevator in with Kill the Assassin? Uh-huh. Is it James Bond, this one? Yeah, James Bond. Zavři ho. Sorry. And off he goes, James, when I still need a bigger car park. I got really like this car. This is cool. Yeah. Well done. That's all I say because I would never be able. It's my idea. Yeah? That's a good idea. We're going to build it for his haunted skyscraper. Oh, skyscraper. Skyscraper. Podívejte, kdo tady přišel na balkon. Sedí tady už asi 5 minut, já jsem ho slyšela od stolu.
a asi někoho vyvolává. Tak, já jsem vylezla z vany, jsem celá flekatá, protože tam byla horká voda. A rozloučím se s váma. Já doufám, že jste si video užili. Paul a Adámek, ti si šli lehnout spolu teda, poslouchají si tam pohádku. A já jdu upravovat ten dnešní vlog, takže mějte se krásně. My se spolu uvidíme u dalšího videa a pokud byste nás chtěli trošku podpořit, tak to určitě můžete udělat lajkem, komentářem a nebo začít sledovat tenhle kanál, protože to všecko kanálu pomáhá. Mějte se krásně a ahoj.